Takže čau všem, já vás vítám u nového videa na mém kanále. No a dneska se opět nacházíme ve hře World of Tanks. A vlastně dnes jsem si zakoupil tady 25 novoročních vánočních bedniček. Jsou to tedy ty velké bedničky nebo krabičky, říkejte tomu jak chcete. S tím, že si je dneska společně otevřeme, můžete se tady podívat, už nám jede vláček, je to tak. Říkal jsem si, že si taky nějaký ty bedničky koupím, přece jenom, když jsem viděl recenze mých kamarádů, je vidět, že se to prostě vyplatí. Na druhou stranu jsem do toho nechtěl dávat nějak moc peněz, myslím si, že za ten litr těch 25 beden je úplně v pohodě. Tak jdeme asi na první kus. OK, let's go. Jsem teda velice zvědav, co mi dneska napadá. 100 000 kreditů, 250 goldů, to je fajn. Kredity se vždycky hodí. A pozor, modrá záře, už takhle je hnedka rychle, OK. Let's go! Jo, je to tedy skin. Respektive kamo. Ale to je fajn, protože chtěl jsem je tuhle tu linii ruských TDček. Takže very nice. Děkujeme. Tak to jsem teda nečekal, že dostanu 3D skin už hnedka u druhé bedny. Pojďme dál. No a teď se mi to nějak jako záhadně seklo. Tak halo. Tak tady očividně jsme dostali jeden den prémka. Ale nevím, nejsem si úplně jistý, co se stalo. No nic, pokračujeme dál. Jo, počkej moment. No nic, pokračujeme dále, takže další bednička. OK, zase 100 000 kreditů. Let's go. Tři dny prémka, very nice, tak to se hodí. To je fajn. 500 goldů, OK. Chtěl by to nějaký ten osmičkový stroj, anebo aspoň nějaký ten pětkový, řekněme. Máme tady dvojkový stroj, Panzerkampfwagen 35R. Tak jako zkusím si ho, určitě ho zkusím. Nevím, jestli ho budu hrát nějak aktivně, ale... No, ty kráso, 1250 goldů. To se hodí. To se velice hodí. Zase jdem prémka. A bedničky nám neúprosně mizí. A osmičkový stroj zatím není, ale pozor, M485, to je stroj, který jsem si strašně chtěl zahrát. Takže, let's go, zkombinovaný Sherman s T-34, OK, let's go. Jdeme dál. Tak to jsem rád, že mi tenhle stroj padnul, jo, to jsem fakt jako šťastný, actually. Tak, co tady máme dále? Půl míče kreditů, let's go. Pět goldů, jasně. Pomalu, ale jistě se blížíme k 11 bedničkám. 100 000 kreditů a teďka 11. bednička, nebo vlastně 12. No. Vypadá to zajímavě, zatím bohužel žádný velký úspěch. Ale ještě máme pořád 10 bedniček na otevření, takže můžeme doufat. 100 000 kreditů, no, jakoby zatím je to takový, jako, nevím, no. 7 dní prémka, to je fajn, to je dobrý, to využiju. 500 goldů, OK. Posledních 7 beden, dámy a pánové, no. Není to úplně šťastné otevírání, ale na druhou stranu 750 goldů, OK, tak to je fajn. No, vidím to asi docela bledě. Myslím si, že žádný tank nebude. No, tak občas se to prostě musí stát, no. Někdo musí mít tu smůlu. Půl míče kreditu, to je fajné. Matilda LVT. OK. To je fajn. Hmm. 100 000 kreditů. Máme tady poslední. Máme tady poslední dvě krabičky.
Tři dny prémka, ok. A poslední krabička dne, poslední krabička. A není to osmičkový stroj, takže si ani jeden z těch strojů nezahraje. Ale nevadí, máme tady zase den prémka. Tak, když se vrátíme společně do garáže, tak můžeme vidět 10 000 goldů, což je fajn. 17 dní prémka, to je taky fajn. A teďka si projedeme ty tanky. Takže máme tady tedy tento dvojkový stroj. Panzerkampfwagen 35R. To je docela zajímavý stroj. Kde pak se nachází náš kombinovaný... Jo, tady. Tady můžeme vidět tedy stroj M485. Docela šílené dílo, bych to nazval. No. A ještě ta Matilda, že? Myslím, že mi padla, což je tento stroj. OK, ale ten asi hrát moc nebudu. Teoreticky úplně se mi nehodí do mých výzkumových plánů, ale je fajn, že mi padnou určitě. Plus tedy 10 000 goldů, respektive když odečteme to, co jsem měl, tak zhruba nějaký 9 000. A dny prémka jsem neměl žádný a máme jich 17, což krásně pasuje do mýho oblíbeného čísla, což je fajn. Takže 17 dní prémka, to je nějaký znamení. Docela mě přibyly kredity, teď si nejsem jistý, kolik jsem měl na začátku, ale to se můžete určitě nějakým způsobem podívat. A to je asi tak nějak vše, mám pocit. To je asi tak nějak všechno, ještě teda ten 3D skin. Nástroj... Tady, nástroj... Objekt 268.4, no. Což je trošku jakoby smůla, protože já jsem teda jel původně, nebo jak můžete vidět, mám tady vyzkoumanou desítku ruských TDček, ale právě z toho druhého výzkumového listu. A zde jsem se zase vlastně tady u sedmičky, no. Ale teoreticky ta linie si myslím, že stojí za to. Možná bych ji mohl i celou vyjet v budoucnu třeba, když budu mít chuť. No, takže to je asi ode mě teda pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, budu rád za like, odběr, sdílení a vy se zatím mějte, takže čus.